Pánové, vážení přátelé, jak víte, nebo doufám, že se na tom všichni shodneme, že máme v následujících chvílích společně přemýšlet nad tématem Češi mezi vírou, nevírou a pověrou. Mělo by to správně být Češi a Češky mezi vírou, nevírou a pověrou. A co se zhruba míní tady tím tajemným názvem? No jistě, tak jak Lukáš, který mě právě uvedl, naznačil, budeme společně přemýšlet nad tím, jaké vlastně postavení církví v české společnosti a kultuře na prahu 21. století, ale přece jenom zkusme trochu šířeji popřemýšlet o tom, jak to vlastně obecně je se vztahem české společnosti k víře, církvi, spiritualitě, duchovnímu rozměru skutečnosti, to znamená nejenom k církevnímu křesťanství, ale s trošku jaksi širším záběrem. Protože i proto církevní křesťanství, nakolik mnozí z nás se k němu rádi hlásíme, je to velmi důležitý kontext. Určitě jste se setkali s tím konstatováním, že česká společnost je výjimečná. Je to pravda, jsme výjimeční. To je, myslím si, pěkné, že se můžeme právem považovat za jedinečné, unikátní, výjimečné, zvláštní a zajímavé, dokonce kuriózní. Pro některé badatele jsou tací, kteří přijíždějí do České republiky, aby ohledali tu povahu české výjimky, v čem je ta česká společnost tak zajímavě jiná než všechny ostatní společnosti ve střední Evropě. Ať jdete kterýmkoliv směrem od Litomyšle třeba, na sever, na západ, na východ nebo na jih, tak jakmile se dostanete ke státní hranici, tak za ní jsou výsledky sčítání lidu z hlediska množství lidí, kteří se hlásí k víře, nejenom úplně jiné, ale jsou několikanásobně jiné, jsou jiné o desítky procent. V Polsku, na Slovensku, v Rakousku i v Německu zjistíme, že ty běžné průzkumy hodnotové orientace obyvatelstva, vztahu lidí k víře, k církvi, k náboženství a tak dále, vycházejí nejenom jinak, ale vždycky stejným směrem jinak, to znamená mnohem vyšší čísla. A to tak, že o desítky procent. Takže to není malý rozdíl. Samozřejmě, tyhle průzkumy neměří to, zda a nakolik jsou lidé zbožní ve svém životním stylu, zda a nakolik dodržují nebo nedodržují desatero třeba biblických přikázání. To ne, ale když uděláte průzkum na Slovensku, zjistíte, že 70% občanů Slovenska se hlásí k římskokatolické víře a církvi, dalších asi 8% k evangelické luterské víře a církvi. A když přičtete ještě těch dalších několik menších církví a lidí, kteří se k němu hlásí, tak zjistíte, že ateisté jsou ohroženou menšinou na Slovensku. O Polsku snad ani nemusím hovořit, že? Tam jsou opravdu ohroženou menšinou. Skoro ani bez, tam nemusíme dávat úvozovky. Čili je zvláštní, že ta česká společnost z nějakého důvodu dává úplně jiné výsledky, a to v násobcích, a to ve srovnání se všemi svými sousedy. Takže nemůžeme říct, že to je proto, že na té východní polovině Evropy jsou lidé tradičnější, zbožnější, konzervativnější. To by totiž platilo jenom o těch Polácích a Slovácích, ale ono to platí západním směrem taky. To znamená, vlastně není jak zobecnit to, proč všichni naši sousedé, ti, kteří byli součástí sovětského bloku, ti, kteří nebyli, ti, kteří jsou bohatší, ti, kteří jsou chudší, všichni a všechny, vykazují úplně jiné, a to několikanásobně jiné, výsledky v průzkumu toho, jaký mají lidé vztah k víře. Takže jsme výjimeční, jedineční, zajímaví, kuriózní, hodní speciálního bádání a mezinárodních vědeckých projektů. Co je zvláštního na té české situaci? Skutečně, to není vtip. Když se rozjedeme trochu dál do světa, tak zjistíme, že to platí snad ještě víc, že? Protože tak sekularizovaných zemí, tak od církevněných a od náboženštěných zemí, jako je Česká republika, na země kouli moc nenajdeme. Někdy bývá česká společnost přirovnávána k estonské,
někdy k východoněmecké, bývalého teda NDR, ale i když se rozjedete dál, tak tu a tam nás někteří přirovnávají k Francii a tak dále. Nicméně ve směs, když se rozjedete třeba až do Ruska nebo až do Spojených států amerických, tak jak asi víte konec konců a jak je zřejmé i z předvolebního klání, tak se vždycky ti političtí lídři v těchto velkých zemích ucházejí o přízeň věřících voličů. A bylo by to velmi neprozíravé, ať už mají jakékoliv názory, kdyby nějak marnotratně přicházeli o hlas a přízeň věřících voličů, protože to často rozhoduje o volbách. U nás se o přízeň věřících voličů velmi opatrně, a kdo ví jestli, vůbec uchází dokonce i KDU ČSL. Že? To jest dokonce i ta strana, která má křesťanství ve svém názvu, raději mluví o tradičních hodnotách, o rodinných hodnotách, ale kdyby citovala Bibli a mluvila nějak příliš zřetelně a často o náboženské víře a církvi a tak dál, tak je pravděpodobné, že by si politicky škodila. Čím to je? V čem spočívá povaha české výjimky? Někteří mají za to, že je prostě u nás z nějakého důvodu nesmírně vysoký počet ateistů. Že Češi jsou z nějakého důvodu neteční, bez zájmu o duchovní otázky, o to tajemství, které nás nekonečně přesahuje, kterému věřící lidé dávají jméno Bůh, jak to formuluje Tomáš Halík. Není to pravda. Když zjistíte, nebo když položíte otázku po tom, jak velký zájem mají Češi a Češky o horoskopy, amulety, věštění budoucnosti a duchovní metody uzdravování, tak zjistíte, že nám patří medailové umístění v Evropě. Nejenom, že ten zájem je vysoký, ale je jeden z nejvyšších v Evropě. V knížce, jedné z těch čtyř knížek, které jsem vám přinesl ukázat od socioložky Dany Hamplové, která se jmenuje Náboženství v české společnosti na Prahu třetího tisíciletí, kde paní Hamplová ukazuje výsledky průzkumů ohledně vztahu Čechů a Češek k víře, církvi, náboženství a věcem souvisejícím, tak nabízí něco velmi užitečného. Srovnání České republiky s 27 dalšími zeměmi. No, v průzkumech, jako je třeba, kolik procent lidí se zajímá, ať už hravě a tak nějak jako kratochvilně, anebo vážně a seriózně, o čtyři, já vám teď řeknu takové dlouhé sousloví, omlouvám se, je krkolomné, ale je to citace, o čtyři indikátory zájmu o nematerialistické výklady skutečnosti. Zájem o nematerialistické výklady skutečnosti. Jo? Jinými slovy, kdo má zájem o nematerialistické výklady skutečnosti, tak už je jaksi podezřívatelný z toho, že s jeho ateismem to není tak úplně v pořádku. Jo? Co jsou to ty čtyři indikátory? Zájem o horoskopy, zájem o amulety, zájem o duchovní léčení a zájem o duchovní zjišťování budoucnosti nebo věštění, jasnovidectví a tak dále. Tyhle čtyři. Napříč 27 zeměmi. Medailová umístění v případě České republiky. Skoro by se zdálo, že vzhledem k tomu, jak nesmírně populární jsou tyhle záležitosti u nás, tak ne, že jsme netečnější nebo více bez zájmu než naši sousedé o duchovní záležitosti a otázky, ale že je to naopak, že jsme národem Gandalfů, čarodějů, prostě hledačů na poli nadpřirozena, duchovna, posvátna, tajemna a tak dál. Že vynikáme. Naproti tomu, když se podíváte na výsledek sčítání lidu a spočítáte množství teda lidí, kteří se hlásí k tradiční církevní zbožnosti a víře, k tradiční církevní příslušnosti, tak zjistíte, že máme skutečně jedno z nejnižších procent v Evropě. Jestli chcete, tak já to kratičce řeknu. V roce 2011, čili před několika málo lety, bylo poslední sčítání lidu, ve kterém to vyšlo tak, že daleko největší, počet lidí, a sice téměř přesně 1 milion obyvatel České republiky, se hlásí k římskokatolické církvi. Potom dlouho nic. Potom
52 tisíc lidí se hlásí k Českobratrské evangelické, 39 tisíc se hlásí k církvi Československé husitské a pak už jsou ta další čísla ještě o něco menší. Přeskočil jsem jednu velmi důležitou skupinu, která je velmi zajímavá, a sice přes 750 000 lidí odpovědělo v tom smyslu, že jsou duchovně založení, ale že se odmítají stotožnit s kteroukoliv z nabízených možností, jak církví, tak světových náboženství. Jestli si to pamatujete, člověk si mohl vybrat nejenom z konkrétních církví, ale taky ne žádná církev, ale třeba křesťanství, nebo judaismus, nebo hinduismus. A přesto je tady více jak 750 000 lidí, kteří ani jednu z těch nabízených možností, já budu jich přes 20, nepovažovali ho za přijatelnou, nicméně chtěli říct, že se nějak duchovně založení cítí být. Vedle toho tady máme tu neprobádanou polovinu národa, tu neprobádanou polovinu občanů České republiky, kteří se z nejrůznějších důvodů rozhodli tuhle část těch dotazníků nevyplnit. Protože byla dobrovolná, takže neřekli nic o tom, jak je to s jejich vztahem k víře, církvi, náboženství a tak dále. Takže tahle čísla jsou nízká, vidíte to, že máme nějakých 12 až 13% lidí, kteří se hlásí k nějaké podobě církevní příslušnosti. To je opravdu, srovnejte to s tím Slovenskem, kde je to nějakých 80%, a v Polskem, kde je to přes 90%, a tak dále, Rakouskem, že to prostě je to jiné. Nicméně ta zajímavá, jaksi skutečnost, která se zdá s tím mít napětí, že zájem o duchovní záležitosti, o nematerialistické výklady skutečnosti je v Česku nadprůměrný a navíc roste. Nejenom, že je nadprůměrný, ale roste a roste také, co se týče tedy mladších ročníků, to znamená mladší lidé, děti a mládež, mají spíše vyšší a rostoucí zájem o nematerialistické výklady skutečnosti. To jest, mezi středoškolskou mládeží je materialistický ateismus víc a víc považován za něco, co je vlastně nuda, zatímco něco, co dává člověku jakýsi šmak, tajemná nadpřirozená duchovna, ať už je to yoga nebo transcendentální meditace nebo vyvolávání duchů nebo ty horoskopy a amulety, a někdo to samozřejmě bere velmi lehkomyslně a hravě, někdo jiný vážně, tak se zdá být daleko vlastně dneska přitažlivější, byť i s tou hravě experimentální jaksi lehkostí, než ten starý dobrý, suchý, materialistický ateismus. Takže obzvlášť, když je to spojené s některými těmi dneska populárními trendy, jako je návrat k přírodě, péče o životní prostředí, jako je zdravý životní styl a jaksi na nějaké náboženské filozofii založené stravování a kultivace těla a tak dále, tak knihkupectví s literaturou takto zaměřenou mají obrovské hospodářské úspěchy. To je faktor, který se nedá zrelativizovat. Prostě strašně dobře se to prodává. Jsou knihkupectví, kde jsou celé police literatury zaměřené na navazování kontaktů s anděly a alternativní medicína a tak dále a tak dále. To jsou záležitosti, které vlastně jsou tak populární, až to některým farářům, pastorům, kazatelům a kněžím vlastně spíš dělá starosti, než že by z toho měli radost. A říkají si, jestli je to dobře, jestli je to úplně přesně ten druh překonávání ateismu, který by si přáli. Takže v čem tedy je ta česká společnost výjimečná, když to není v procentu ateistů? Podle průzkumů, kteří sledují počet přesvědčených ateistů, máme zhruba podobné procento ateistů jako ostatní evropské země. Je to, ten odhad je mezi 25% a 33%, což není jiné, než je to třeba ve Velké Británii nebo v jiných zemích. Není to tedy v tomto, naopak se zdá, že ten zájem o duchovní záležitosti je značný, byť ne toho tradičního církevního typu, tak v čem tedy je to české nej? No, já to tedy prozradím. České nej, ve které nám patří v Evropě nejenom jaksi medailové umístění, ale zlatá medaile, je procentu lidí, kteří nemají důvěru v církev.
Tedy ne procento lidí, kteří jsou pevně přesvědčeni, že nad námi nic není, jen oblaka. Ne procento lidí, kteří by trvali na tom, že nad námi není žádné tajemství, jež nás nekonečně přesahuje, ale procento lidí, kteří nechtějí mít nic moc společného s organizovaným náboženstvím, kterému se říká církev. Nedůvěra k církvi je v České republice rekordní. Jediná další instituce, která se dělí o rekordní míru nedůvěry v české společnosti s církvemi, jsou politické strany. To je důležitý postřeh, protože Češi mají obecně nedůvěru k institucím. Ten typický postoj, ať už je víc nebo méně oprávněný, je, že instituce nebo úřady tady nejsou proto, aby sloužili občanům, ale aby sloužili sami sobě. A úředník za přepážkou je jaksi stíhán, ať už si to zaslouží nebo ne, a priorní nedůvěrou, protože instituce jsou vnímány, a k tomu je spousta jakoby různých historických důvodů zřejmě, s velkou mírou nedůvěry. Je to pozoruhodně kontrastní, když to srovnáte třeba se skandinávskými zeměmi, konkrétně v případě církve, když se podíváte na to, kolik lidí ve Švédsku má důvěru v církev. Švédové prošli velmi radikální sekularizací a velmi se snížil počet lidí pravidelně chodících do kostela v posledních pár generacích, takže patří Švédsko k jedné z nejsekulárnějších zemí v jistém smyslu dneska. Nicméně skoro všichni Švédové mají důvěru v církev. Zlí jazykové potměšile říkají, že možná Švédové mají tak velkou důvěru v církev, protože do ní nechodí. Že z ní nepřicházejí do styku, takže si můžou zachovat pěkné mínění o ní. Ale ať už je to jakkoliv. Švéd má za to, že je to dobře, že tady církev je, obzvlášť když pečuje tedy o seniory a o sirotky a má jakousi obecnou pozitivní, kladnou a vítanou roli v kontinuitě kultury a tak dále. Švéd je rád za to, že tady je církev luterská, státní, ke které tak nějak jako setrvačně bezděčně patří, ale většinou jakoby k ničemu nepotřebuje nebo její služby neobjednává, alespoň ne častěji než třikrát za život. Že když se narodí, když se žení a když umírá. To je takový ten klasický model té církve, která je daleko a která je objednávána jenom v těch důležitých životních zlomech. A nebo pak, když přijde krize, že? Když zemře někdo blízký, nebo když se rozpadá manželství, nebo když dítě onemocní vážnou nemocí, tak potom se najde někde to telefonní číslo na pana faráře. Ale jinak vlastně to k pravidelnému životu tolik nepatří. Takže ta česká výjimka je zajímavá, ale je trochu jiná, než by se zdálo na první pohled. Zájem o duchovní záležitosti je v české společnosti značný a je rostoucí. A to, v čem teda můžeme být považováni za skeptiky, není tolik vztah k tomu tajemství, které nás nekonečně přesahuje, kterému věřící lidé dávají jméno Bůh, ale k organizovaným, institucionalizovaným podobám náboženství, které jsou vnímány jakože často ještě takovými vlastně husitskými stereotypy. Že? Nebo oni vlastně dlouho po Janu Husovi ty další kulturní epochy českých dějin pracovali nějak s těmi stereotypy těch chamtivých prelátů, kteří jsou obézní a mají zlaté prsteny a chtějí vlastně lidi spíš nějak obalamutit a kážou vodu a pijou víno, nebo obráceně se to říká, myslím. Že? Tahle nedůvěra, která je masivní a která je vlastně zajímavá tím, že je nespravedlivá. Proč? Protože církev česká je svatá? Ne. Ale protože je stejně hříšná jako všechny ostatní. To znamená, Čech daleko více nedůvěřuje církvi než Rakušan nebo Slovák. A přitom česká církev je zrovna tak hříšná, ne méně, ale také ne více, než ta slovenská nebo rakouská. Takže je tady nějaký zajímavý důvod, co si navíc, co vede k té vyšší míře nedůvěry. Protože jako to není přece tak, že by čeští kněží nebo pastoři nebo kazatelé byli horší nebo pokrytečtější než ti Slovenci. Naopak se vlastně dá říct, že větší
pokušení k pokrytectví nebo k nějaké korupci je tam, kde k té církvi většinou patří v podstatě každý, takže se to tak nějak jakoby veze, když ta církev je pod tím drobnohledem té podivné menšiny, tak si spíš jakoby má tendenci dávat pozor, že, na to, aby docházelo k nějakým zneužíváním nějakých církevních autorit a tak dále. Ale já si nemyslím, že česká církev je lepší než nějaké jiné, ale taky zrovna tak nejsou žádné důvody si myslet, že je horší než rakouská nebo slovenská nebo polská. Přesto je vystavena mnohem větší, v násobcích větší míře nedůvěry. A navíc je něco zajímavého a jakoby zaníceného, jakoby nemocného v tom typicky českém postoji k církvím. Na jednu stranu český člověk od církve nic dobrého nečeká, to jest považuje ji za pokryteckou organizaci, která vlastně zrazuje ty ideály, které hlásá, a tím pádem je jakoby vůči ní skeptický a cynický předem, ale přitom je vždycky znovu morálně rozhořčen, když vyjde najevo, že ten či onen kazatel, pastor, farář něco udělal špatně. Ale to nedává smysl. Že jestliže je to banda pokrytců, tak odkud to stále znovu rozjitřené morální pobouření? Tam je něco, tam je nějaké zranění, že? Protože jinak by přece dávno člověk jakoby nad tím zlomil hůl, to je prostě spolek, který mě nezajímá. Nebudu se znova rozjitřovat nad tím, že zase tamhle ten farář někde bral dva platy, nebo já nevím prostě. Jo. Ale tahle rozjitřenost, až taková husovská, skoro by se dalo říct, jo. Až jako kdyby i v té sekulární necírkevní české společnosti nějak ten kostnický kazatel Jan Hus v takovým zvláštně jakoby sekulárním hávu dál působil. Že? Ta rozhořčenost nad lecčím, co jakoby jinak ten český člověk není bigotní, že celkem velkorysý, lecos promíjí, vlastně liberální, no ale preláti to jako těm jako není radno nic odpustit. Takže je to vlastně zvláštní v něčem. Je to vlastně jakoby trošičku jakoby bolavé v něčem. Někteří říkají, že to je vlastně jakoby bolest ze zklamání nebo jako zhrzená láska, že totiž ten český člověk by rád věřil, ale nějak to nedokáže nebo nemůže nebo nějak se mu to nedaří a tak bezděčně to jakoby má tendenci svádět na nedokonalost církve, jako kdyby ona byla viníkem toho, že jemu se ta víra nedaří, nebo jako kdyby to, že ta církev skutečně selhává, ona selhává jako jednoznačně, samozřejmě, jako všichni, kdo ji tvoří, jsou hliněné nádoby a hříšníci, takže je tam tato bolest toho zklamání. To je jeden z možných výkladů, já ho jenom zmiňuju, já na něm netrvám, ale je jeden z výkladů, proč je tam tenhle pozoruhodný jakoby nesoulad mezi tím cynickým konstatováním v tisíce různých anekdot a vtipů, což je oblíbený sport, že v české veřejnosti o jaksi církvi a kněžích a tak dále, a zároveň vždycky znovu to rozhořčení, že se tak si zase prokázalo, že ten nebo onen církevní představitel udělal něco špatně. Ale zkusme na chvíli věnovat pozornost tomu, jaká je to tedy povaha toho intenzivního a navíc rostoucího zájmu o duchovní rozměr skutečnosti. Už jsme si říkali, a je to docela zřejmé, že v té české společnosti rozhodně ten intenzivní a navíc rostoucí zájem o duchovní rozměr skutečnosti většinou nevede lidi do kostela. Většinou je nesměruje k té tradiční nabídce těch tradičních církví. Naopak tam je bariéra nedůvěry. Někdy tam člověk nakonec doputuje, ale ta klika těch kostelních dveří obvykle není to, co veme do ruky jako první. Skoro by se spíš dalo říct, že většinou když, tak až na posledním místě. Takže český člověk, který má nějaké čidlo
nějakou vnímavost vůči tajemství, které nás nekonečně přesahuje, anebo vůči paprskům věčné pravdy, krásy a dobra, které milující stvořitel prostě jaksi sesílá do lidských srdcí a promlouvá k nim a tak dále, jak snad ti z nás, kdo jsou věřící, věříme, tak obvykle, když jaksi vyrazí na cestu duchovního hledání, tak nehledá u katolíků, evangelíků, husitů, dokonce ani v CB, hledá jinde. Dlouho, co nejdéle. Dneska stačí, že jo, zabrouzdat po internetu a ta nabídka je tak přepestrá, že z toho na člověka dáš závrat. Že? A to je, myslím si, docela dobrý způsob, jak alespoň několika větami přiblížit povahu, podobu té jakoby nové spirituality, toho obnoveného, intenzivního a rostoucího zájmu o duchovní rozměr skutečnosti. On má totiž povahu, která odpovídá povaze současné kultury. Současná kultura česká bývá přirovnávána k tržnici. Tržnici, kde je tedy spousta věcí k vidění, ochutnání, ovonění a zakoupení, čili pestrobarevná mnohost je jedním z nejnápadnějších znaků dnešní české kultury. Ti z nás, kdo to pamatujeme, když srovnáme jeden jogurt v samoobsluze, jeden tavený sýr v samoobsluze, jedna politická strana, všeho teda spíš nedostatek a prakticky žádná možnost výběru, tak když to srovnáme s těmi 19 druhy jogurtu v samoobsluze, ze kterých nevíme, jak a proč si vybrat, s těmi, nechci říct kolika politickými stranami, prostě přepestrá mnohost, jako na každé dobré tržnici, někde prodávají boty, někde elektroniku, někde zeleninu, někde třeba DVDčka, někde za, já nevím, nějaké koženkové kabelky, prostě ta přepestrá mnohost je opravdu nápadným rysem současné české kultury, řečeno zcela obecně. A tím druhým, možná ještě nápadnějším a důležitějším rysem současné české kultury je to, že se podobá tržnici také i v tom, že prakticky všechno, co se dostává do zorného pole, se uchází o zájem a potenciální tedy ochutnání a zakoupení, tak jako na každé dobré tržnici. To jest dneska i oblasti, které dřív vůbec neměly nic společného s tržními vztahy. Koupě a prodeje, psychologie reklamy, marketingu, nabídky a poptávky, klientů a poskytovatelů. Tenhle režim, který dřív člověk spojoval jenom s tržnicí, jenom s tržními vztahy, tak dneska vládne v politice, ve sdělovacích prostředcích, ve zdravotnictví, ve školství, víc a víc se režim tržních vztahů stává převládajícím režimem společenské interakce úplně všude. Teď se zrovna řeší v parlamentu dramaticky, jestli je třeba nějak regulovat to, aby vlivný politik byl zároveň významným podnikatelem, navíc majitelem sdělovacích prostředků, zda a nakolik by se přece jenom v tomhle mělo něco dělat. Nechme tu politickou debatu stranou, ale to, že se vlastně dneska tržní vztahy a režim tedy koupě a prodeje, nabídky a poptávky klientů a poskytovatelů stává prostě dominantním režimem vztahu, takže i zdraví dneska nakonec nakupujeme, máme-li dost prostředků, aby jsme si zaplatili nejlepší lékařskou péči, školy dneska nakupujeme, máme-li dost prostředků, aby jsme svým dětem zajistili nejlepší školy. Na to jsme nebyli zvyklí z toho minulého režimu, který chtěl tedy dopřát totéž vzdělání a tutéž zdravotní péči všem. Takže tohle paradigma myšlení, že my všichni občané jsme vlastně hlavně klienti, hlavně potenciální zákazníci a všechno nebo skoro všechno, co se nám dostává do zorného pole, jako na každé dobré tržnici, ať jsou to cvičky nebo kabelky nebo zelenina, se nám tam nabízí jako zboží, zvoucí k ochutnání a zakoupení. A tohle je hrozně důležité pro povahu toho nového druhu zájmu o duchovní rozměr skutečnosti. Protože když zůstaneme u toho obrazu tržnice, na té tržnici současné kultury se usídlili obchodníci s posvátnem. Stánkaři, kteří nabízejí náboženské zboží. A velmi se jim daří. Řada sekulárních nakladatelství, to asi víte, rozvinula ediční řady zaměřené na spiritualitu.
na jógu a tantru a kontaktování andělů a další záležitosti, které nějak propojují konkrétní důležitá témata každodenního života s nějakou náboženskou filozofií, s nějakým transcendentním rozměrem a tak dál. A je to biznis, dokonce i řečeno úplně cynicky, dá se na tom natočit škvára, jak říká jeden můj kamarád podnikatel, dá se na tom vydělat spousta peněz, protože je to potom poptávka. Takže dneska se duchovně orientované zboží, nebo možná ještě použiju ten příměr, který už jsem vyslovil, to dneska už zase nově přitažlivé hravé experimentování na poli tajemna, duchovna, zázračna, nadpřirozená, stává prostě obchodním artiklem a úspěšně se rozvíjejícím jaksi odvětvím hospodářství. Což ale není nic špatného samozřejmě, protože takhle se prodává jak brožurka o transcendentální meditaci, tak nové vydání Bible, že jo, pro křesťana jakoby tohle nemusí být zrovna nutně už od začátku špatně. Konec konců ty Bible se taky prodávají v nějakém knihkupectví, byť dneska na polici, kde je ta Bible často obklopená jako ledasčín, teda, jak jste možná někdy viděli. Ale to, co je na tom důležité, je, že se vlastně my jako občané učíme té roli těch klientů, respektive zákazníků, kterým se na základě teda té logiky koupě a prodeje, nabídky a poptávky a na základě dynamiky lákání a vábení a svádění, což je základ psychologie reklamy, nabízí teďko už zase náboženské zboží. V přepestré mnohosti a v takřka neomezené nabídce, kor když otevřeme internet. Takže meditační víkendy, relaxační cvičení vycházející z buddhistické meditace, které člověku umožňují jaksi překonávat stres a vypětí v práci. Možná víte, že mezi velice úspěšnými podnikateli a manažery je neobyčejně populární celá škála meditačních a kontemplačních technik vycházejících z různých duchovních tradic Indie. Protože to mimo jiné také skutečně funguje, že to jaksi člověku pomáhá vyrovnat se se stresem a tak dál. Takže tohle je samozřejmě pro, abych tak teďko trošku odkryl karty, jo, a řekněme, pro tradičně uvažujícího křesťana je to vlastně výzva, která v sobě jaksi zahrnuje jak určité výhody, tak určité nevýhody. Jak určité šance, tak určitá úskalí. No. Protože je-li dneska zvyklý běžný občan České republiky, že se u něj uchází o jeho přízeň, o jeho zájem, o jeho pozornost obchodníci s posvátnem, a to prosím nejenom ze zištních důvodů, to není vždycky tak, že oni chtěli vydělat prachy na tom. Oni leckdy opravdu chtějí upřímně nabídnout něco jakoby duchovně hodnotného. Nejenom, že by chtěli jenom zbohatnout na pošetilosti běžných občanů. Jo? Nicméně tahle dynamika znamená, že pro církev, která, jak jsme viděli z citace toho posledního sčítání lidu z roku 2011, nedopadá úplně dobře v jistém ohledu. A navíc možná víte, že protože ta sčítání lidu jsou každých 10 let, tak v roce 1991, v roce 2001 a v roce 2011 po každé to sčítání proběhlo a ten počet lidí, kteří se hlásí k tradiční křesťanské víře církevního typu, klesá. Pravděpodobně už dál klesat nebude, protože to vypadá, že jsme plus minus na reálných číslech teď aktuálně. Nicméně, každopádně přinejmenším jako pokušení, anebo možná výzvu inspirující pro faráře, pastory a pracovníky z mládeží, je otázka, zda a nakolik se pokoušet jít do té soutěže o zákazníka s těmi ostatními stánkaři. To znamená, dohonit a předhonit ty nabízeče nějakého duchovního rozměru skutečnosti, kteří mají svůj stánek vedle vlevo a vedle napravo. A nalevo je to transcendentální meditace a nalevo je to, já nevím, doplňte si, kontaktování andělů třeba. Má církev jaksi
sformulovat tu svoji nabídku nebo to svoje pozvání k víře, lásce a naději způsobem, který je konkurenceschopný, slyšíte už zase tu tržní kapitalistickou terminologii, konkurenceschopný, to znamená, že upoutá vůbec aspoň pozornost těch kolem jdoucích zákazníků, anebo ne, protože hlasitěji své zboží a vonavěji a v krásnějším obalu nabízí kolega buddhista nebo kolega, já nevím, spiritista třeba. Co na to církve české? Tři věci. Tři různé odpovědi, se kterými přicházejí v posledních 25 letech české církve. Co na tuhle výzvu, co na tuhle novou situaci, co na tenhle jiný stav české kultury a společnosti, když ho srovnáte s tím, jak to bylo před listopadem 89, to vypadá, že uběhlo 200 let od té doby, že? Jak moc se toho změnilo. Tak ta první odpověď, co na to církve, je nic. Nic. Není třeba, není dokonce ani žádoucí, není ani vhodné nic měnit, není na místě snažit se nějak jaksi zaposlouchávat do toho ducha doby a do těch otázek, které kladou dnešní hledající lidé. Je třeba věrně dál, víceméně tak, jako dříve, v těch formách, které se osvědčily, pokračovat v tom, co je církvi svěřeno. Jo? A Pán Bůh si nějakým způsobem to obhospodaří, aby aspoň občas někdo do té církve zvenku přišel. Tak to je model církve, kterému se někdy říká církev jako mimozemská civilizace, která se nepokouší o nějaké ústrojné navázání smysluplného rozhovoru s necírkevní veřejností. To ale není zřejmě úplně nejšťastnější model. Taková církev taky může někdy mít na dohled své vlastní vymření, že jak se to prostě někdy v dějinách stane. A navíc, jak říkají moji katoličtí přátelé, vždyť přece ten jeden z nejslavnějších koncilních dokumentů druhého Vatikána, Gaudium et Spes, říká, radost a naděje, smutek a úzkost současného člověka je taky radostí, nadějí, smutkem a úzkostí církve Kristovy. To znamená vmýšlet se do toho, z čeho mají radost a z čeho mají naději, z čeho mají smutek a z čeho mají úzkosti dnešní necírkevní lidé, je tak trochu úkolem, který před tou církví stojí dost neoddiskutovatelně. Abych teda zmínil aspoň jeden způsob, jak vyslovit jakési ale vůči tomu modelu církve jako mimozemské civilizace. Ovšem, tady ten model, který někdy jaksi v té snaze věrně setrvat v těch tradičních a osvědčených způsobech církevní práce a služby, jaksi nabízí odpovědi na otázky, které ale nikdo neklade. To jsou odpovědi, které jsou možná docela dobré a přesvědčivé, akorát, že nikdo neklade ty otázky, na které by ty odpovědi byly odpovědi. Tak když se to ještě trošičku víc vystupňuje a to odcizení mezi církví jako subkulturou a tím světem vezdejším se prohloubí a vystupňuje, tak to je model církve jako nedobytné tvrzi, církve, která už nemá jenom takovou, jakoby, takový vlažný nezájem o současnou kulturu a společnost, ale považuje za svůj úkol bojovat statečně, zbraněmi ducha tedy, pokud možno, proti tomu světu, který ve zlém leží. Takže je ten model vztahu k té sekulární společnosti a kultuře spíš konfliktní. To znamená, církev je tady jako hrad přepevný, jako Noémova archa, která má jaksi zachovat tu svoji kompaktnost, protože to je záchranné plavidlo, na které se občas podaří někoho zachránit z té vody potopy, ale jinak ti ostatní tedy tonou, jako v dobách Noémových. A ta církev má jaksi především osvědčit věrnost a odolnost vůči tomu korozivnímu a erozivnímu vlivu ducha doby. Problém samozřejmě je, že takové církvi naprosto mizí schopnost nějakého srozumitelného rozhovoru s těmi lidmi, kteří jsou vně.
Že? A je to církev, která je ohrožená tím, že se z ní stane mauzoleum. Skanzen. Památka zašlých dob, které vzal čas. A která možná má co nabídnout současníkům, ale neumí to sformulovat, protože ti současníci mluví nějakou jinou řečí, je to prostě mongolsky pro ně, nebo španělsky, to je jedno. A protože hrozí tady to nebezpečí, protože církev se někdy jaksi sama uzavře do toho někdy až sektářského nebo přinejmenším takového izolacionistického světa sama pro sebe, kde se jaksi vaří ve vlastní šťávě, tak přicházejí radikálové, kteří chtějí právě tváří v tvář tady tomu varovnému příkladu jít naproti, jít vstříc tomu duchu doby, tak jak jsme ho poznali, popsali tedy. To znamená maximálně se zaposlouchávat do toho, kde ti lidé nebo kde ti mladí lidé dneska jsou. Takže je třeba, aby ta církev uměla obstát na té tržnici vedle toho stánku buddhistického a spiritistického zboží, aby uměla vyhrát v té soutěži s tím vonavým balením té jiné duchovní nabídky, která je tak přepestrá, že na to ani skoro nejde udělat žádný katalog. A tím pádem má ta církev umět jít natolik naproti mladým lidem třeba, že připravuje taková setkání, takové aktivity, sportovně zábavní třeba, které jsou přinejmenším stejně zajímavé, atraktivní a rajcovní jako ta alternativa. Takže se třeba v Praze, kde je příležitost experimentovat všelijak, dělají diskotékové bohoslužby. Vedoucí mládeže v pražských sborech musí být krásní, vtipní, inteligentní, okouzlující. Nikdo nebude chodit na programy nějakého zajíkavého tlouštíka, že plešatějícího. Prostě je třeba, aby ten vedoucí mládeže byl prostě idol, nebo aby byl fotogenická potenciální filmová hvězda. A asi rozumíte, konec konců už teda schválně volím výrazové prostředky, aby bylo zřejmé, v čem je úskalí tady toho modelu, který leckera církev vyzkoušela, většinou to naštěstí netrvalo příliš dlouho, že totiž taková církev se natolik snaží, jak si jít naproti tomu duchu doby, že se jí nakonec děje to, co víceméně přesně vyjadřují ta Ježíšova slova, že to je sůl, jež pozbývá slanosti. Že totiž jak si jde tak naproti těm obzorům těch současných lidí, že už jim vlastně říká jenom to, co oni chtějí slyšet a jakoby se to rozplývá do o něco horší alternativy volnočasových aktivit pro mládež. O něco horší většinou, protože ten místní úřad na to má větší rozpočet, na ty nízkoprahové kluby a tak dále. Takže tady je vidět, že je další úskalí toho jít naproti příliš a zbrkle, takže církev vlastně nějak zastíní nebo ztratí nebo zakryje to, v čem je jedinečná a to, co je její hlavní úkol. Že? Protože jak si jistě, že sociálně pastorační práce s mládeží je nesmírně důležitý úkol církve, ale pak jsou tady věci, ve které ten nízkoprahový klub, který provozuje místní radnice, nemůže nahradit to, co je svěřeno církvi. Takže zdá se, že úkolem církví v České kotlině tváří v tvář té situaci, která se mění a kterou nějak pomáhají mapovat ty výzkumy, které jsem citoval. Jaksi cestou vpřed není ani zbrklá přizpůsobivost duchu doby. Je sice pravda, že jaksi ikonický hrdina mládežnické popkultury dneska je čaroděj, Harry Potter. To není úplně nevinná skutečnost. Že? Není to instalatérský učeň, není to nějaký rozumbrada z Gimplu, je to čarodějnický učeň Harry Potter. A to je docela jasný znak toho, že ten šmak toho tajemna, to je přidaná hodnota. To není třeba se přesto nějak probourat k přízni dnešních mladých lidí. Naopak, ono je to o to zajímavější, že se tam kouzlí.
Což samozřejmě křesťané taky můžou mít dobré důvody se na to dívat velmi obezřetně, ale jako určité znamení ducha doby je to důležité, že to je zrovna čaroděj, kdo je vlastně ikonický hrdina číslo jedna a možná stříbrnou medaili by dostal Gandalf, no, což je skoro okolností taky čaroděj. Že? Takže tohle je nějak důležité a jistě je potřeba to vzít vážně a možná ještě důležitější je to, co jeden český novinář velmi pěkně popsal tou větou, která bývá často citována. Když se dívá na 20 let po sametové revoluci, na to, jakým způsobem se vyvíjel vztah české veřejnosti ke křesťanství a k církvím, tak říká, uprázdněné nebe nad českou kotlinou nenaplnil vracející se Bůh křesťanské víry, jak si přáli křesťané, ale bohové spotřeby a zábavy. Uprázdněné nebe nad českou kotlinou, tím se myslí uprázdněné těmi 40 lety toho povinného ateismu za minulého režimu, tak to uprázdněné nebe nad českou kotlinou nenaplnil vracející se Bůh křesťanské víry, protože asi víte, že v tom roce 91, kdy bylo to první sčítání lidu po sametové revoluci, komunisté raději tu otázku po náboženství nekladli, takže od roku 1950 nemáme tady žádná data, tak v roce 91 se 4,5 milionu Čechů a Češek přihlásilo k nějaké podobě křesťanské víry. To je opravdu teda velké číslo. A navíc ono to mohlo růst. Tak například na Slovensku, to možná víte, když se podíváte na ten výsledek z roku 91, který pro českou společnost byl 4,5 milionu lidí, kteří se hlásili ke křesťanství, většinou 3,9 milionů k římskokatolické konfesi, tak to číslo tedy za těch dalších 10 let strmě kleslo, ale na Slovensku se zvedlo. Na Slovensku přibylo lidí mezi rokem 91 a rokem 2001, kteří se hlásili ke křesťanství. Badatelé si lámou hlavu, jak se to stalo, ale přibylo, ta čísla jsou větší. Nicméně nestalo se to. Uprázdněné nebe nad českou kotlinou nenaplnil vracející se Bůh křesťanské víry, jak si přáli český křesťané, jak vyhlížel Jan Amos Komenský, národe český vrace ke Kristu. A pak ten novinář říká, samozřejmě je to celé s nadsázkou, to není teologický výrok, že jo, to je konstatování, analytika kulturního vývoje, že to uprázdněné nebe tedy naplnili bohové spotřeby a zábavy. Že došlo, jak se pak došleme v tom článku dál, ke dvěma zajímavým trendům, ke zespotřebnění posvátná a ke zposvátnění spotřeby. Že lidi začali mít spotřební, konzumní přístup k posvátnu a začali mít posvátný přístup ke spotřebě, nebo teda ke konzumerismu, že se tedy chrámy moderní kultury jsou supermarkety, že? Kde člověk stráví ty nejkrásnější okamžiky celého týdne, kde prostě, nebo aspoň tak by si to přáli jejich provozovatelé, že? Aby si člověk do toho nákupního střediska chodil pro co si dřív chodil do kostela. Proto ta dětská centra, proto je tam možné strávit celý den a proto je možné tam zrak, chuť, hmat, sluch, všechny prostě obhospodařit, všechny chuťové pohárky a tak dále. Takže je to výzva. Je to výzva a zároveň pokušení, já se domnívám, že velké pokušení. Žijeme v éře spirituality bramborového guláše, jak říká jeden pán, který se tím zabývá. To znamená spirituality, která je vybíravá a která ráda kombinuje různé prvky, jako když doma vaříme guláš. Taky se někdy mluví o spiritualitě Eintopfu, anebo o liturgických sendvičích, anebo o vyzovávání rozinek. Všimněte si, všechno jsou to jídla. Všechno jsou to způsoby, jak obhospodařovat chuťové pohádky, pohárky, smlcnout si, pochutnat si. Labužnická spiritualita. Zob tam, zob sem. Nakázání k evangelíkům to dělají nejlíp. Na duchovní cvičení ke katolíkům to dělají nejlíp. Na liturgii k pravoslavným to dělají nejlíp. Na meditaci k buddhistům to dělají nejlíp. A takhle to jde, že jo, aspoň tedy přes internet anebo ve větších městech opravdu kombinovat. A je to opravdu typické. A jistě to je zároveň jakoby výzva a příležitost, zároveň velké pokušení. Ta
spiritualita bramborového guláše je konec konců něco, z čeho jistě faráři, kněží a pastoři nemůžou mít jenom radost. Ale abych uzavřel tu jaksi ten popis nebo ten, jaksi, ten, to mapování krajiny české společnosti ve vztahu k víře, církvi, náboženství a věcem souvisejícím v posledních 25 letech, tak bych rád zmínil ještě jedny výzkumy, jejichž výsledky jsou velmi zajímavé. Jaká je ta církev, kterou český člověk ctí, respektuje a neváhá pochválit? Jaké křesťanství se tomu vůči církevnímu křesťanství velmi skeptickému českému člověku zdá přesvědčivé a zaslouží si tedy od něj uznání a pochvalu? Je to nezištné angažmá křesťanů ve školství a ve zdravotnictví, více chválené instituce. A mluvíme o lidech, kteří mají nedůvěru k institucím. Instituce, co se týče teda křesťanství, v české společnosti jsou církevní školy a církevní nemocnice a zdravotnická zařízení. Tedy jaksi vtělené evangelium do lásky k bližnímu v akci. To jest, tam, kde křesťané provozují církevní školy, a to možná víte, že mají nesmírně dobrou pověst, a oni mají taky nesmírně dobré výsledky, teda ty církevní školy, a je jich více než 100 v České republice. Církevní školy, které provozují církve, ale fakticky tam chodí samozřejmě spousta dětí, kteří nejsou z církevního prostředí. Takže školy a nemocnice. To, v čem 2000 let křesťanská církev má zkušenosti a v čem je, bych řekl, i docela dobrá, tam, kde se daří a kde je to jaksi požehnáno z hůry. To jest, samozřejmě obecně řečeno v pomáhajících profesích, ještě abych to dořekl celé, tak je to tedy v oblasti školství, zdravotnictví, vědy a umění. To znamená lidé, jako je Jiří Grigar, nejlepší astronom v České republice a docela jakoby se svou vírou se netající křesťan, nebo leckterý rektor Karlovy univerzity se svou vírou se netající křesťan, Radim Palouš třeba z těch známějších a možná vám povědomých, že teda nedávno nás opustivších na věčnost. Tohle je jistě ne to jediné, co má církev dělat. Křesťané si nemůžou nechat jaksi vnutit tenhle diktát nebo tuhle objednávku, že by tedy neměli dělat nic jiného než školy a nemocnice, protože tak to není samozřejmě. To jako prostě se nedá nic dělat, ale jaksi církev tady je ještě taky z jiných důvodů, než aby provozovala školy a nemocnice a dávala národu vynikající vědce a umělce. Ale je to věrohodné svědectví evangeliu. ADRA, katolická charita, možná jste slyšeli, jak máme neuvěřitelně disproporčně mnoho lidí, kteří přes katolickou charitu adoptovali nějaké dítě v některé ze zemí třetího světa a sponzorují jeho vzdělání a tak dále. Katolická charita, která obhospodařuje projekt Adopce na dálku, který je v české sekulární společnosti mnohem úspěšnější než v některých tradičně katolických zemích. A spousta sekulárních lidí prostě posílá do Indie nebo do Ugandy 5 000 korun ročně na vzdělání toho nebo onoho mrňouse, který jim občas pošle nějaký, namaluje jim nějaký barevný obrázek pěkný, aby teda taky byl ten kontakt obou strany. To má nesmírnou jako ozvučnost v české společnosti. Zase nápadně větší, než by se čekalo vzhledem ke stavu věcí. Čili tohle. A ještě jednu věc řeknu, a to je úplně to poslední. To mi se líbilo Josefu Zvěřinovi. Jakou církev tedy? Církev nikoli mocnou a bohatou, ale chudou a sloužící. Zdá se, že ten český člověk důvěřuje církvi, která dokáže prokázat opravdovost svých úmyslů tím, že není privilegovaná, že není blízko bohatých a mocných, ale že je naopak blízko chudých a potřebných. To je samozřejmě slovo do pranice. Že? To možná, jak si pozorujeme, že i v nejvyšším vedení některých církví, také i té římskokatolické, je na tohle odlišný názor.
Někteří mají za to raději nejít do nějakého těsného propojení s politickými špičkami, protože český člověk hluboko v sobě nedůvěřuje církvi, která je mocná a bohatá, která je jaksi obdařená privilegovanými milostmi nebo privilegovaným postavením ze strany těch, kdo mají v rukou politickou moc. Těžko říct. Rozhodně se dá konstatovat, že ty sociologické průzkumy by spíš dávaly za pravdu těm, kdo chtějí v tomhle být velmi opatrní. V tom, aby byla církev mocná a bohatá a aby byla v těsné blízkosti těch, kdo mají v rukou politickou moc. A v těm, kdo by raději chtěli jít tou cestou církve chudé a sloužící, která jaksi prokazuje opravdovost svých záměrů tím, že z toho nemá žádné výhody a že jaksi realizuje tu praktickou lásku k bližnímu v akci, to Ježíšovo bytí pro druhé, ten život ve znamení víry, lásky a naděje. Dámy a pánové, to bylo nejdelší souvětí v dějinách střední Evropy. Já musím spoléhat na vaši schovývavost, že jste vydrželi to souvětí až do té závěrečné tečky. Děkuji vám za pozornost a za to, že jste se pokoušeli sledovat ten verbální kulomet, jehož jste byli vystaveni v posledních několika desítkách minut. Chci se zeptat, než přejdeme tedy k nějakému rozhovoru nad tím, co bylo řečeno, bylo to srozumitelné? Někteří kývají a někteří se dokonce usmívají, tak to mi spadl kámen ze srdce. Dámy a pánové, co o tom soudíte? Přesné a výstižné poznámky. K té první, já jsem se skutečně omezil na jaksi hrubý nástin toho, jak to je, ne proč to tak je. My to na fakultě probíráme semestr, proč to tak je. Nebo takhle, nejdůležitější teorie, pokoušející se vysvětlit, proč to tak v té české situaci je, když ta slovenská je sice samozřejmě z důvodu třeba historických jiná, ale přece jenom je to blízko, konec konců já jsem jeden z těch 10 000 jaksi vděčných Čechů, kteří pojali za manželku slovenskou milou ženu a těch smíšených manželství je strašně moc a ty dva národy jsou tak propojené, že představovat si nějakou prostě vodotěsnou kulturní zeď mezi nimi dvěma je nevěcné a neodpovídá skutečnosti. A přesto je tam ta situace tak markantně odlišná, že? Čili kdybych měl říct jenom jednu větu, která je spíš jenom náznakem a možná spíš pozváním k četbě mimo jiné těchto dvou knih, které považuji za velmi tedy jaksi užitečné čtení náboženství a moderní česká společnost, v podstatě mapující to, o čem jsem hovořil, ovšem už od konce 19. století a na ní vlastně navazující knížka Příliš sláby ve víře s podtitulem Česká nereligiozita v evropském kontextu od Zdeňka Nešpora. Oba tito pánové se tím zabývají jaksi celoživotně akademické a obě ty knížky jsou výborné. Já povím jenom jednu větu k tomu prvnímu a pak ještě k tomu druhému taky jednu větu. Když se podíváte na případ Polska, tam je to nápadné, že se tam národní a náboženská identita vzájemně vlastně velmi silně protnuli a jaksi prolnuli. Proč? Poláci byli z jedné strany ohroženi pravoslavnými Rusy a z druhé strany evangelickými Němci. A pro ně se římskokatolická víra stala vlastně neobyčejně silným vystužením jejich polského, jaksi hrdinného odporu vůči tomu, aby byli pozřeni těmi svými silnějšími a zároveň nábožensky odlišnými sousedy. Takže být římský katolík a být Polák se staly trošičku synonyma, protože je tady pravoslavný Rus, je tady evangelický Němec, luterský, musíme velmi podobně Irové, že? Anglikánská Velká Británie, vnímaná jako ohrožující nábožensky odlišná a proto já jako Ir musím být římským katolíkem, protože to mi vlastně zároveň tmelí tu moji národní a tu moji náboženskou identitu. V případě Slovenska to vlastně v něčem bylo podobné. Tam to jaksi
to těsné přiblížení národní a náboženské, tedy římskokatolické identity, se zadařilo na rozdíl od toho českého případu, kde vlastně, protože to kdysi, řekněme, husitské a protestantské jaksi období kulturního sebeurčení českého národa bylo z politických důvodů ukončeno, známe to, že o 30letá válka a tak dále, ale posléze se v době národního obrození v 19. století stalo vlastně tím symbolickým zlatým věkem, ke kterému se ti buditelé v 19. století jakoby odvolávali a vraceli, že tehdy jsme byli samostatní, tehdy prostě kvetla ta naše národní kultura. Ovšem ti národní buditelé byli z velké části vlastně většinou římští katolíci, nicméně identifikovali se s obdobím, které bylo vlastně ještě evangelické nebo teda husitské. Ale protože to nemělo, řekněme, celonárodní pokračování i přes toleranční patent Josefa II. 1781 a tak dále, tak to národní obrození, které se vlastně jakoby symbolicky identifikovalo s těmi předhabsburskými jaksi dobami, vedlo spíš k tomu, že většina Čechů zůstalo katolíky, ale zvlažněli vůči té své církvi, ve které zůstali až do svátostného pohřbu, ale vlastně vůči ní zaujali jakýsi postoj nedůvěry, viz Karel Havlíček Borovský, prostě, který skoro se stal knězem, že? A zůstal římským katolíkem a píše o tom, že proč je římský katolík, proč se nestane evangelíkem, měl proto i teologické důvody, nicméně byl jedním z těch intelektuálů, kteří vyložili tu zápletku českých dějin tak, že přece jenom pozor na to těsné sepětí toho habsburského, rakouského trůnu s tím jeho germanizačním a všechno české vlastně ohrožujícím až likvidujícím tlakem s tím Římem, s tou římskokatolickou většinovou konfesní příslušností, která zůstala většinová, to se málo ví, ale ještě v roce 1950 se komunističtí funkcionáři zděsili, když zjistili ze sčítání lidu dva roky po únoru a po ateizační kampani a jaksi masírování národa, že více jak 90% občanů se hlásí k církvi, z toho drtivá většina k římskokatolické církvi. My jsme v roce 1950 byli většinově římskokatolická země, ne, že ne. Ne někdy v roce 1850, 1950. Ale to vnitřní zvlažnění, to, jaksi ten osten nedůvěry, ta jakási odtažitost způsobila natolik silně, že když potom se přidala ta komunistická, jaksi to opruzování a to strpčování života, tak nakonec poměrně velká část těch vlastně už velmi vlažných, stále ještě tedy církevníků českých, kolem těch 50. let už nedala ty svoje děti pokřtít. A nebo když je dala pokřtít, tak to bylo naposled, co byli v kostele, případně ještě teda běžmování. A tam vlastně se, jak si tomu režimu zdánlivě povedlo, komunistickému něco, co ale fakticky je trochu optický klam, protože ona tu slabonkou a už velmi nahlodanou setrvačnou víru, jakoby ta komunistická jaksi strategie jakoby dorazila, jo. Zatímco na Slovensku ta víra byla vitální, ta víra byla spojená s vlastenectvím, dokonce i s takovým podivným vlastenectvím, že jo, konec konců jo, za války druhé světové to teda nebylo moc dobré propojení v náboženství a vlastenectví, takže tam ta komunistická masáž zdaleka neměla takhle devastující účinky na jakoby masovou ateizaci národa. Jo, tak to je hodně dlouhá věta, byť jsem slíbil, že bude jedna. A to druhé, co jste zmínila, můžete mi to připomenout. Ano, ano, máte pravdu, tohle, já jsem z toho vnitřně vždycky rozmrzelý. Ve mně se vždycky jakoby, perou dvě tendence. Říct si dobrá, asi proto svědectví evangelia by bylo lepší a nejlepší
aby představitelé církví společně řekli představitelům státu, no tak dobře, tak si to nechte. Tak my nic nechceme a když budete tak hodní, tak nám, když tak něco dejte nebo půjčte, abychom mohli teda provozovat tu svoji aktivitu na poli teda školství a zdravotnictví, když říkáte, že je to tak dobré, ale nechte si to. Jo. Na druhou stranu ale moji přátelé skepticky namítají a podle mě mají pravdu, že by se to tomu českému člověku stejně nezavděčilo. Jako jo. Že by jako neřekl, no teda, tak já snad jako začnu té církvi důvěřovat. Že by se to asi nestalo. Jo. Ta podivná a vlastně překvapivě intenzivní míra zájmu, proč to ty lidi zajímá? Že? To je taková jakoby otázka, která by klidně mohla být úplně pro okurkovou sezónu okrajová, teď konec konců jde o to, kdo bude jak spravovat nějaký les nebo nějakou louku. Proč to tolik lidí zajímá? Že si to ta nebo ona obří politická strana natiskne na předvolební plakáty? To mě teda připadalo mimořádně odpudivé, když si prostě nejmenovaná politická strana na svoje předvolební plakáty natiskla tohle protirestituční heslo. Jako kdyby teda to, co ten volič potřebuje slyšet a to, co teda má orientovat nějakou jeho naději ve výhledu do budoucna, má být, že jako těm prelátům nic nedáme. Jo. To mi připadá jakoby neuvěřitelně nízké tohleto. Ale přijde mi na druhou stranu, že ta psychologická situace je taková, že se tady jakoby té spravedlnosti vlastně nejde dovolat. Jo. Já jsem byl v několika kontaktních pořadech v rádiu, kde byla řeč o něčem úplně jiném. To je úplně jiné. Ale volali tam lidi, já jsme se měli bavit o folklorních tradicích, co se dělá na Mikuláše. A volali tam lidi o církevních restitucích. A ta míra té vášně v hlase, já jsem se úplně lekal, já jsem nevěděl, co mám říct, protože to vypadalo jako, že tomu člověku, který tam volal, ukradli. Přitom je to samozřejmě nesmysl historicky. To znamená, já si myslím, že není reálné, že by se podařilo jakoby přesvědčit ty skeptiky o tom, že to, co bylo ukradeno, by přece mělo být nějak navráceno, bavme se o míře, o způsobu, o adekvátnosti a neadekvátnosti, ale snad si přece můžeme vytknout před závorku, že co bylo ukradeno, má být vráceno. Ne. Ne. Tak říkám, no, podle mě úkolem českých křesťanů a českých církví je tak maximálně zdůraznit tu charitativní a osvětovou, tu vlastně humanitárně jakoby altruistickou rovinu služby, aby bylo zřejmé, že církev na nic jiného žádné peníze nechce, než aby mohla účinně sloužit bližnímu v nouzi. Myslím si, že se na tomhle ještě dá udělat víc, že skoro bych, já teda jsem velký jaksi staromilec a ctitel památek, ale skoro bych řekl, že ještě víc než ty památky a tu péči o ty krásné stavby, které je třeba samozřejmě za velké finance nějak jakoby udržovat a tak, tak prostě ty domovy pro seniory a ty záležitosti, které se týkají toho, co nikdo, kdo je aspoň trochu poctivý, nemůže než říct, no, klobouk dolů, to teda jsou srdcaři tohle jako takových a těny houšť. Protože ten český člověk zase, protože ta duše je složitá, tak on je štědrý, to je zvláštní. Jo? On je štědrý, ono se pak stane něco někde na nějakém Tahiti nebo Haiti. A ta výše těch českých darů na ty oběti těch živelných kalamit, je nesmírně vysoká. Když se jakoby najde cesta k tomu srdci správně a k té důvěře a k té skutečné reální potřebě, tak Češi jsou velmi štědří. Dokonce se někteří domnívají, že to je trošku to náhradní náboženství. Že Češi tolik dávají do humanitárních sbírek, protože by to normálně dávali v kostele, na Boží království, ale protože do toho kostela nechodí, tak to dávají na pomoc lidem, které zasáhly povodně a tak podobně. Jo? Ale dávají hodně, poměrně hodně, relativně hodně. Jo? Tak to si myslím, že je potřeba jakoby hledat, aby se to potkalo. Byla to dlouhá věta.
Na druhou stranu je vlastně jakoby potom někdy třeba dát spoustu energie do toho, tuhle vlastně neúplně racionální jakoby nedůvěru jakoby překlenout nebo se dostat přes ní. Jo? To je zrovna podle mě jakoby důležitý postřeh týkající se současné kultury, že totiž pro vytvoření důvěry je v té současné individualizované společnosti potřeba jaksi ochoty investovat do vztahů. Jo? Což je zrovna něco, co církev ne jako instituce, ale jako společenství, jako předivo vztahů, přece tak jako tak rozvíjí a pěstuje. A ten druh vztahů mezi lidma, který k sobě hledají cestu přesto, že by se sami od sebe třeba ani si nevybrali za kamarády, protože v církvi to tak má být, že, jo? Že dědečkové se pokoušejí najít společnou řeč s teenagerama a že automechanici by si měli zkusit nějak jakoby popovídat u kafe s akademicky orientovanýma lidma a prostě, že se tam jakoby děje mezi lidma něco, co není orientovaný jenom jakoby zištností v těch vztazích a že vlastně takhle ta paradoxně i ve společnosti, která je vůči církvi tak podezřívavá, že církev ne jako instituce, ale jako pospolitost. Jako René, já a Rudolf. Jo? Jako prostě, zase to nechci idealizovat do nějakých rychlejších šípů, jo? Prostě jako prostě lidi při vší svý hliněnosti, který ale nějakým způsobem jako k sobě hledají cestu i přes to, že to někdy není úplně snadný, tak vlastně může být ohromným teda jaksi svitem evangelia ve společnosti, která je atomizovaná, která je jedna z nejindividualističtějších v Evropě. To možná víte, že v tomhle my jsme podobnější západní Evropě než tý východní. Česká společnost je jakoby vohodně individualističtější než v společnosti těch zemí na východ od Moravy. A taky česká společnost víc než ty společnosti ve východní polovině Evropy trpí rozpadem rodinných vztahů. Že? Jo? To znamená vlastně lidi, kteří si nenesou z rodiny úplně jakoby nějaký pevný, silný, dobrý, zdravý model vztahů, je vlastně u nás fakt hodně v české společnosti. A myslím si, že zrovna teda s tímhle by mohlo velmi teda dobře korelovat nebo jít tomu naproti to, že křesťanství není záležitost individualistů a solistů, ale že to je vždycky nějak pospolu a vždycky nějak dohromady a vždycky nějak prostě je nás víc, než že by to byl každý prostě atomizovaný jednotlivec. A leckde, jako tam, kde se daří třeba misijně pastorační práce s mládeží, tak tohle přesně funguje. Že tam prostě jakoby je to hodně přes ty vztahy. Ale zase není to jenom ty vztahy. Ty vztahy nejsou obsahem toho sdělení, ale jeho důležitým kontextem, si myslím. Jsem se ale dostal hodně daleko od osy té vaší poznámky. Prosím. Ano, je to, bych řekl, víceznačný. Já jsem už jaksi nechal za sebou dobu, kdy jsem se na tohle znovu objevení křesťanských hodnot u českých ateistů díval jenom skepticky. Já už dneska jakoby chci vidět a snad i tu a tam vidím, že by to opravdu mohlo tak být, že nám jakoby ty starosti nebo to znepokojení z radikalizovaných muslimů a z migrační vlny může skutečně sloužit jako příležitost k novému zamyšlení nad kulturními a duchovními kořeny Evropy a konec konců i českého národa. Pokud se nám ale podaří, když říkám nám, tak myslím českou společnost. Jo, my křesťani, možná jsme tady v tom už nějaký kus cesty urazili v tom přemýšlení o duchovních kořenech, ale pokud se nám podaří jakoby vyvarovat toho velkého úskalí, toho odvolávání se na křesťanské hodnoty v podstatě jakoby
ze strachu a z vlastně té negativní motivace. Jo? Když někdo cituje křesťanské hodnoty a myslí tím, nemám rád muslimy a mám z nich strach, tak jakkoliv já chápu a beru a respektuju, když člověk nemá rád muslimy a má z nich strach, tak já se bojím o obsah těch křesťanských hodnot, kterým on tohle dává do nadpisu. Já se bojím toho znovu, toho jaksi ty obrody křesťanství ze strachu. Já nevím, co by to bylo za křesťanství. Já mám důvod si myslet, že by to nebylo šťastné křesťanství. A jak mi říkala jedna paní senátorka, tak jí to úplně zásadním způsobem zarazilo v momentě, kdy poslanci za KSČM, to jest ti, kteří se podíleli na jaksi dávání farářů do vězení, tak začali jakoby v tomhle duchu citovat křesťanské hodnoty a odvolávat se na křesťanské hodnoty. A přitom někteří z nich opravdu participovali na tom věznění těch farářů osobně. A ona právě říkala, jako ne, že bychom měli prostě jaksi nedopřát odpuštění a opravdovosti pokání lidem, kteří udělali chyby a tak dále. Takhle to vůbec nemyslím, ale jejda, co se nám to tady jakoby objevuje za křesťanství, jestliže jeho jakoby motivační zdroje jsou tohle. To si myslím, že je vlastně velmi, velmi nešťastný. Stejně tak, jako bych si opravdu velmi přál, abychom se jako Evropané a jako Češi a Češky opravdu znova a zásadně zamysleli nad kulturními a duchovními kořeny toho, kým jsme, protože jak si ta konzumně materialistická pozdní modernita té západní kultury opravdu má některé svoje velké slabiny a velké otazníky se nad ní vznášejí a znovu se zaposlouchat do těch židovsko-křesťanských kořenů evropské civilizace si myslím, že by mohlo velmi, velmi prospět. Ale pokud se nám povede jaksi vyvarovat té podivné zapšklosti, která tady jakoby hrozí reálně. Rozumíte mi, jak to myslím? Tak má miliardu obyvatel. Naprosto nestačí, co se týče surovinových a hospodářských zdrojů, uživit tu miliardu obyvatel, kterou má Afrika v současné době. V roce 2050 bude mít 2 miliardy obyvatel. Dvakrát tolik než dneska. To znamená, bude tam dvakrát tolik křesťanů a dvakrát tolik muslimů. Hlad je hlad. Hlad křesťana je úplně stejný biologický jev jako hlad muslima. A ať už bude ten nebo onen Afričan motivovaný náboženskou ideologií tou nebo onou k tomu, aby tak nebo onak naložil s tou svojí velmi nepříznivou situací, tak je jasný, že ty výzvy, které nás čekají v nadcházejících desetiletích, nejsou malý. Já odmítám apokalyptický nálady, já si nemyslím, že máme šířit strach a paniku, já myslím, že toho strachu a paniky je jako dost. A navíc snad jako křesťané, aspoň já teda křesťan jsem, smíme teda v téhle celé záležitosti, která není snadná, počítat s tím, že na to nejsme sami. A že tenhle svět a jeho budoucnost je v dobrých rukou, který jsou ještě jaksi mocnější, než jsou ty vážné a skutečně vážné výzvy, kterým lidstvo čelí v současné době. To jsem ani nezmínil, snižování hladiny podzemních vod v Jemenu a šíření pouští. Že jo? To jsou věci, které by byly přinejmenším skoro stejně velký problém, i kdyby tam vůbec nebyl ani jeden muslim, i kdyby to všechno byli buddhisti. To, že islám ještě navíc nabízí některým z těch frustrovaných lidí, aby tomu dali rámec nesnášenlivý náboženský ideologie, to samozřejmě tu situaci zhoršuje. Ale podle mě by bylo velmi pošetilý se domnívat, že v momentě, kdyby se podařilo do zítřka všechny muslimy obrátit třeba k buddhismu, nebo asi bychom my si přáli ke křesťanství, že by ten problém zmizel, jako do jisté míry by byl pořád stejně velký. Takže jako já si myslím, že křesťan, i ten křesťan, který má tu milost z hůry, že se sám nebojí, tak
by měl mít dost empatie a porozumění k lidem, který strach mají, a měl by, jak říká pěkně jeden aktivista v jedné humanitární organizaci, měl by lidem dopřát právo na strach, neměl by ten strach předem moralizovat, jakože ty se bojíš a proto seš špatnej. Na druhou stranu, ale zase myslím si, že strach je v Bibli docela důležitý téma, dokonce jedno z nejdůležitějších témat, ku podivu. A to, co zaznívá z nebe do situací, kdy lidi mají strach, je docela zřejmý a je to tam, rozhodně to je trojciferní číslo, kolikrát se v Bibli řeší to, že lidi z různých příčin mají strach. A v tomhle podle mě křesťani zase mají zvláštní úkol, který za ně nikdo neudělá. Aby tu paniku a strach jaksi nestupňovali, protože strach bolí, strach je trýzeň a strach je určitý zvláštní druh bolesti, která vede k agresivitě, protože to je prostě jako, když nás něco příliš dlouho bolí, tak začneme chtít zničit tu příčinu, která způsobuje tu bolest. To je přirozený, samozřejmě. A podle mě, jak si ten pohled víry, lásky a naděje, který bere vážně ty problémy, ale přece jenom se nenechá teda jima pohltit a vstřebat a převálcovat. A jak si přináší naději tam, kde je strach a panika, tak to je jeden z dost nezastupitelných úkolů křesťanů v dnešní situaci, právě protože je nelehká. Tak jako přídavek jsem si připravil 40-minutovou přednášku. Ne. Moc děkuju. My samozřejmě děkujeme a vážíme si, že pan docent Hošek přijel v jeho velmi jako nabitém programu. Tradičně tedy dostane kontemplativní tady nápoj od nás. A myslím, že přednáška se povedla, že nasadil nám spoustu brouků do hlavy a já vám přeju dobrou noc.